Hurá na Koupa chtěla opalovat. Já jí na to povídám, že to není fér. Hrají tam nebe a taky... Čeká mě doma totiž úklidu tuna. Neriskuj, že se z mámy zase stane puma. Kámoška mi povídá, nebuď jako v kleci. Léto, voda, pohoda, žiješ proč? Koupaliště je letiště a my letiště.